Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 si váží Karla IV. A možná i z toho důvodu, že jako dítě chtěl být prezidentem, považuje za nejhezčí místo na světě Pražský hrad. Nejvýš byl v horách Koloráda a v životě bych chtěl ještě stihnout napsat o osudech lidí, které v Čechách i v Americe potkal. Má rád Držkovou a Kulajdu a jeho největším přáním je, aby se v této zemi prohloubila demokracie a vrátila se slušnost. On už proto udělal víc než dost. Já teď vítám někdejšího ředitele a prezidenta českého, respektive československého vysílání Rádií Svobodná Evropa a Hlas Ameriky Pavla Pecháčka. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Opravdu si myslíte, že s tou slušností je to tady tak zlé? Upřímně myslím si to. No, ono se na druhou stranu zdá, že slušnost se příliš nevyplácí. No, já bych řekl, že například naši poslanci by měli vědět, že tam jsou proto, aby vymysleli kompromis a ne pro ty věčné boje. A já nevím, tím si nikoho v podstatě by neměli vlastně získat. No a potom někdy je skutečně takový přenos mládeže nepřístupný. A to je právě na tom to nejzábavnější, kolikrát nebo ne? Tak když už z toho lidi mají legraci, tak no možná je to dobře v tom případě. Mine den, abyste zapomněl na to, že jste novinář, a nebo je tohle povolání na 24 hodin denně? Tak je to tak, jak se říkalo, na 24 hodin denně, ovšem samozřejmě se mezi tím i vyspím a jsem schopen dělat řadu dalších věcí. Ale takže jo, tohle znamená to, že můžete být bez rádia, anebo umíte si představit Pavla Pecháčka důchodce a nikoli Pavla Pecháčka poradce prezidenta Rádia Svobodná Evropa? No, je to tak, nedovedu si to dost představit v té penzi. Já jsem tím rádiem posedlej strašně dlouhá desetiletí. A co vlastně dělá takový poradce prezidenta? Radí. No a to, třeba dejte dobrou nějakou radu. Ale tak třeba já mívám občas na starosti vztahy mezi českými představiteli a americkými ze Svobodné Evropy. Na české straně to jsou třeba lidé z managementu ministerstva zahraničí a nějací další. My jsme za sebou třeba měli léta práce, schánění nové budovy Rádia Svobodná Evropa, protože tam to bylo skutečně nebezpečné. A no, tím jsme. A to už je za vámi a s novinařinou už to nemá vůbec nic, tohle poradcování, nic společného. Takhle, tam je jedna věc zajímavá, že všechno, co jsem v životě dělal, nějakým způsobem směřovalo k tomu, že se jednou stanu tím šéfem Hlasu Ameriky a Svobodné Evropy. Všechno. Ať to bylo dělání kamen ve fabrice, ať to bylo studium na DAMU. Prostě nakonec z toho vycházelo vždycky tohle. A teď? Teď to směřuje kam? Teď to směřuje tam, že díky těm skoro 50 let dlouhým zkušenostem v tomhle oboru opravdu mohu snad někdy docela něco poradit. Takže znamená to, že na důchod já se asi ani těšit nemám. No, ne, netěším se na ně. V Hlasu Ameriky a taky ve Svobodné Evropě pracovala řada lidí, kteří vlastně neměli s novinařinou vůbec nic společného. Namátkou, třeba Ivan Medek. Byla angažovanost anebo osobní nasazení důležitější než profesionalita? Obojí bylo důležité. Tam dost dobře nešlo, aby někdo nedělal rozhlas. Ať už na jakémkoliv místě. Svobodná Evropa měla taky ten plus, že ti dobří redaktoři, kteří odcházeli z Československa do exilu, se nejdřív zastavovali v Mnichově. Takže vlastně Svobodná Evropa slízla tu smetanu, že opravdu mohla přijmout opravdu dobré novinářské kádry. Šlo by to i dneska? Myslím tím
výměna toho osobního nebo té profesionality za to osobní nasazení? Dneska už to jsou víceméně zkušenosti. Kdybyste měl teď jako šéf rádia přijmout někoho nového, co by to bylo? Na co byste se ho zeptal při pohovoru jako první? Tak dneska by to asi bylo o něčem hodně jiném než tehdy. A tehdy jste se ptal na co? Tehdy to byly samozřejmě věci, které se děly v Československu. Já tím byl posedlý, aby jednou zase tady byla ta demokracie a ta svoboda. A tak co museli kandidáti vědět? Na co jste se ptal? No tak byli to vesměs lidé, kteří tomu, co se tady děje, rozuměli. A kteří byli v tom dobrém slova smyslu nějakým způsobem oddaní téhle věci tady v Československu. A samozřejmě my jsme, tak když se podívám třeba na to období z listopadu 89, my jsme vůbec nikoho neštvali. Já jsem byl velice opatrný, abychom nevysílali něco, co v té době může třeba poštvat lidi a lidi něco provedou v nevhodnou dobu s nevhodným výsledkem. My jsme informovali, ale lidi tady si museli sami najít, co s těmi informacemi chtějí dělat. A na co byste se tedy ptal jako šéf rádia dneska? Šéf rádia dneska, já bych se především ptal na zcela jiné území, zcela jinou oblast. Protože to Československo, tehdejší Česká republika, země jako Maďarsko, Estonsko a podobně, tam už prostě nevysíláme. Víte, v tom je taky rozdíl mezi Amerikou a Sovětským svazem. Amerika pomohla k tomu, že tedy tady ta demokracie, když není hluboce vrostlá, ještě je. Ale na druhé straně už se nemontovala do toho vývoje v České republice, ať si to Češi udělají, jak to oni chtějí. A v tom je taky rozdíl mezi oním Sovětským svazem a Amerikou. Osud tomu asi tak nějak chtěl. Vy jste se narodil, váš tatínek byl vězněn zrovna gestapem, potom jste bez rodičů prožil dlouhých 20 let. Vaši museli opustit republiku v 48. Proč jste vy a sourozenci museli nakonec zůstat v Praze? A ještě bylo to traumatizující vyrůstat bez rodičů, anebo dítě si vlastně nakonec zvykne na všechno? Víte, to je strašně zvláštní věc, ale jakmile rodiče odjeli, jakmile skutečně i fyzicky vlastně utekli, protože byli varováni, že vám jdou... Vám bylo tehdy tuším 8. 7. A že jdou tátu zatknout, mimochodem moji sourozenci byli skoro ještě kojenci. A tak táta s mámou utekli na ulici. Co se týká nás dětí, s náma se to prostě nepovedlo. Ono to bylo dost nebezpečné, ještě v březnu 48 přecházet hranice ve sněhu. Máma měla na sobě snad jen lakýrky a omdlela tam někde tátovi. S námi dětmi se to prostě nepovedlo. Babička nás nedala a měla pravdu. Já jsem potom po mnoha letech potkal člověka, který rodiče... Takže babička to byla, která maminku s otcem přesvědčila o tom, aby vás nebrali sebou. Takhle. Oni se naši neptali. Oni poslali dopis, že utíkají. A babička se rozhodla, když tam někoho pak naši poslali, nebo nějací jejich přátelé, pro nás se rozhodla nás nedat. A měla pravdu. Ten člověk, co převáděl rodiče, mně říkal, já jsem vás nechtěl taky už převádět, nebo tam tahat, protože my bychom, pak jsem se to dověděl, my bychom šli přímo proti kulometnému hnízdu s vámi, s dětmi. Takže vlastně jsem udělal dobře, že jsem vás nepřevedl. Říkal jste, bylo to zvláštní, když fyzicky ti rodiče chyběli. A bylo to tedy trauma, nebo potom jste jako dítě na to zapomněl, že rodiče někdy kdysi byli? Já jsem okamžitě, ale vědomně na to zapomněl. Já si to do dneška nedovedu úplně vysvětlit, ale jak prostě rodiče odjeli, jak nám teta s babičkou řekli, teda ti moji dva sourozenci tomu ještě ani nerozuměli, ale jako řekli, že rodiče někam odjeli a neví se, kdy se vrátí, já jsem v tu chvilku je nějakým neuvěřitelným způsobem odepsal. Tak a teď se píše rok 1968, vy jste v Jugoslávii, setkáváte se s rodiči, vidíte je poprvé po 20 letech a stojí tam dva úplně cizí lidi? No, ještě tam stojí moje sestra, kterou jsem prvně viděl, když jí bylo 16.
Vaše vlastní sestra. Která se narodila už v Americe. Takže vlastně my jsme čtyři, ne tři, ale ona přišla teda až o 16 let později. No. Co jste si řekli? Byli jako to, první? Víte, co je zajímavé? Já jsem poznal svého otce po hlasu. Když parkoval auto pod hotelem, ve kterém jsme byli, já koukal z okna a on tam něco s někým vyjednával a já jsem okamžitě poznal jeho hlas. Jinak nevím, jinak my jsme neměli ani nutně úplně stejné názory. Bylo by to zajímavé, kdybychom vyrůstali spolu. Měl táta stejný hlas jako vy? Ne, taky byl asi ten hlas takový nějaký měkčí, nebo jak bych to nazval, ale tak stejné hlasy jsme neměli. Dokonce jsme ředitelovali i tu svobodnou Evropu, říkají lidi tam, každý o dost jinak. Tak a teď ještě se vrátím k těm rodičům. Byli to opravdu cizí lidi, kteří tam tehdy stáli, když jste se viděli? Ne. To byly úplně jednoznačně táta s mámou. V tu chvíli to bylo, jako kdybychom byli těch 20 let spolu. A zacelila se tedy ta 20-letá mezera beze zbytku? Naprosto. Vy jste se při setkání dozvěděl, že otec šéfuje právě československému vysílání Svobodné Evropy. Když jste po srpnu 68 nakonec emigroval, měl jste jasno v tom, kde budete hledat práci? No, napadlo mě, že by to mohlo být ve Svobodné Evropě, když už jsem se teda dověděl, že táta tam dělá šéfa. Ale mýlil jsem se, měl jsem okamžitě opět problém. V Československu jsem měl problém kvůli svému původu a tam jsem měl hned problém taky nepotismus. Třeba i Mynařík byl přijatý dřív než já a já byl ten poslední a ještě mě vzali teda s klikou, protože naopak tátova existence, co by šéfa, mě zabraňovala v tom. Počkejte, a dělal jste konkurs u táty? No tak tam to nebylo tehda v té době na konkurs, ale byl jsem poslední přijatý z té vlny a byl jsem taky první spolu s kněžími, kdo museli v roce 74 odejít z finančních důvodů, protože syn a kněží prostě nesměl být žádný nepotismus, žádná protekce, tak zase jsem musel do Ameriky. Na Svobodce jste měl pseudonym Petr Horák, v Hlasu Ameriky to byl Pavel Skála. Jak jste si ta jména vybíral? Tak Skála to bylo jméno mojí ženy za Svobodná. Co se týká Petr Horák, tak já jsem psal komentáře a psal jsem je tak, aby Američané nevěděli. Já je dával tátovi, on je nosil hlasatelům a třeba pan Mynařík je četl. Nikdo nevěděl, že jsem je psal já, protože jako nepotismus nesměl jsem pod otcem pracovat. A jednou mi táta říká, já říkám, jak se tam mám teda podepisat? Říká, tak se podepiš třeba Horák, ty bydleli pod náma pod kopcem v Dobrouči ve vesnici, odkud je táta. No a potom nakonec Američani povolili mi práci ve Svobodné Evropě a dobře, že jsem musel odejít, protože jednak se nestalo to, co se chystalo, a sice můj přepad, únos mýho syna a tak dál, protože jsem odešel do Ameriky, ta byla daleko. A nakonec to tak bylo správně, protože kdybych zůstal v tom Mnichově, tak bych se nikdy ředitelem v Mnichově nestal. To bylo nějak možné, že jsem šel sám, bez toho, že by mě byl otec na blízku a přes Ameriku. To byla americká stanice. Vy jste se dostal do Československa 3 roky před revolucí, v 86. roce. A tehdy jste se měl za 2 sportovními akcemi. Jaké to byly? Tak, a teď to konečně můžu říct a vysvětlit. Byla to původně cesta do Moskvy. Já a 4 redaktoři z Hlasu Ameriky, my jsme vlastně byli takový předvoj. V tom roce 60, vy jste říkala ten 86. rok správně. 86, ano. My byli vlastně takový předvoj, my jsme jeli reportovat Hry dobré vůle do Moskvy. A ne, že by nás tam KGB neproháněla, ale prostě tehdejší minister zahraničí americký poslal do Brněnovy notu sovětskému velvyslanci, buď tam ty naše 4 novináři ze Hlasu Ameriky pustíte, anebo si 4 sovětští novináři balej kufry a jedou zpátky domů. Na to oni slyšeli. A tam, odsud jsem přijel do Prahy, v Moskvě jsem měl pas normální, do Prahy jsem měl diplomatický. A oni mě nejdřív odmítli, já jsem odmítl odletět, to byla veselá story, ale trochu dlouhá.
No a tam jsem byl proto, že jsem byl posedlý tím, aby opravdu ten hlas Ameriky se tady mohl nějakým způsobem ukotvit. A abychom měli stejná práva jako ostatní rádia. No a vlastně se to povedlo. Byla to fuška, ale povedlo se to. V tom 86. babička s tetou, které vás vychovávali, tady ještě byly? Ano, ano. Ne, počkejte, babička už umřela, teta tady byla. Ano, babička umřela už v 70. letech. A nehrozilo tehdy, že vás STB zatkne? No, tak hrozilo. Já byl jaksi tím posedlý, já jsem jim dokonce vyhrožoval. A sice jsem jim vyhrožoval Gorbačovem, jsem říkal, děláte volovinu, vy víte dobře, že Gorbačov de facto uznal hlas Ameriky jako oficiální stanici americké vlády a vy v tomhle ohledu nesledujete jeho linii. A bylo toho víc. Potom najednou v roce 89 na stejném místě v Ruzyni potkám toho stejného estébáka. Nebyl poučený. Nebyl poučený a říkal mi, to jsme vám tady, pane Becháčku, vyváděli, dělali jsme vám věci, co? V tom 86. a já mu říkám, no a pořád jste telefonovali Chňoupkovi, co se mnou máte dělat. A on říká, pane Pecháčku, to nebyl Chňoupek, to byl Husák, který vám to nakonec povolil. Já se vrátím zpátky ještě k tomu 86. roku. Ano. Když jste sem přijal do toho normalizačního Československa, jak to tady na vás působilo? Šedivě. Úplně jinak než dneska. To bylo, až to byla rána, když teda mě konečně z té Ruzyně pustili a odmítnou odletět, pak se rozhodli mě teda nechat. Jak jsem vjel do toho města, to byl špatný obraz. Mnohem růžovější vzpomínky. Určitě, teď se mi ta Praha líbí, ale tehdy, když jsem po tolika, skoro já nevím, 20 nebo kolika letech, no, skoro přijel do té Prahy, tak šedivý to bylo, šedivý. V 60. letech v Československém rozhlase, kam jste nastoupil, tak jste začínal jako sporták. Jakou jste měl specializaci? No, já jsem reportoval všecko. Od hokeje přes fotbal. Potom jsem reportoval 14 sezón kanadsko-americké národní hokejové ligy. A co bylo větší vzrušení? Komentovat NHL a nebo potom události 17. listopadu? A tak ty události 17. listopadu, prostě to byl předěl ve vysílání Svobodné Evropy. První kapitola byla do toho 68., druhá do toho 89., pak už šlo o něco jiného. Myslím si, že ty moje reportáže z Václaváku, si neskromně myslím, byly tehdy v češtině vlastně jediné z toho Václavského náměstí, tak to byl opravdu ten předěl, kdy se měnila i Svobodná Evropa. Proto ten listopad. A já se ještě vrátím k tomu sportovnímu komentování. U nás totiž sportu rozumí prakticky každý a hokej a fotbalu obzvláště. Když se vy díváte na sportovní přenosy, zanadáváte si někdy na komentátory, které slyšíte? Jak to, že to víte? Ale tak třeba řeknu jednoho za všechny, takový Bosák třeba to dělá skutečně výborně. A chodíte na sport, nebo se jenom díváte v televizi? Chodím, pořád ještě, jo. Chodím na fotbal i na hokej. Bojíte se u nás o demokracii? No, bojím. Ale tak nebojím, protože já věřím, že se prosadí a konec konců jsou dneska jinak rozdané karty, než byly v 48. Ale dá to ještě opravdu fušku. Nějakou tu generaci to ještě dá. Tak, jak jsme si to představovali hodně růžově v tom listopadu 89, no tak takové to prostě není. Ale už to nemůžeme svádět na nikoho, ani na ten Sovětský svaz. Nám se holt ne úplně všecko povedlo. Ale je to dobrý, je to furt lepší, než jaký to bylo před tím listopadem. Komentátor Martin Komárek napsal, že vám uvnitř duše září světlo. Jste teď spokojený. Vám se vlastně splnil obrovský sen a vaše práce měla jasný smysl. Kolik lidí tohle může říct? Já nevím. Já jsem se o ostatní lidi tolik nestaral. Ne, že bych třeba nepomohl, když jsem v něčem mohl, ale takhle jsem to nějak nesledoval. To mi nikdy nenapadlo. Evropa je vesměs svobodná, až na několik výjimek, třeba Bělorusko. Nestálo by za to změnit název rádia? No, několikrát nás to napadlo, ale ona prostě je to tak pěkně zajetá značka.
A teď ten Havel třeba říkal, musíme v tom pokračovat už jenom proto, abychom Americe vrátili to, co dala ona nám, ta léta toho pravdivého svobodného vysílání. Svobodka má 30 milionů posluchačů, podle odhadů. Jak se takové průzkumy dělají? Já si nedovedu představit, že třeba v Afghánistánu se dělá vůbec nějaký průzkum poslechovosti. Z Afghánistánu vím, protože to každému hostu ukazujeme, že tam je pytel plný dopisů v afgánském servisu. Čili to je takový úžasný, prostě taková ukázka toho, že to tam opravdu poslouchá skoro celá země. Samozřejmě jinak se to dělalo, když byli naše korespondenti třeba ve Vídni, bavili se s turisty a tak dál. Takže ono se to dělalo, tyhle ty průzkumy, ještě za bolševika v totalitě. Ale samozřejmě teď je to už o něčem jiném. Kde jste doma, pane Pecháčku? Tady v Německu nebo v Americe? A víte, že už tady. A jak často máte chuť tady s tím se vším praštit a vyrazit někam nahoru do Koloráda? No tak já si to nemaluju na růžovo, ani to nevidím jako tragicky. Prostě tak nějak už jsem si tady zase zvyknul. A i když máte 5 dětí v Americe? No jo, ale to už jsou veliký děti. A je někdo z nich novinář? Tak novinář ne, ale ta nejstarší je důstojnice, nebo byla důstojnice americké Navy, válečného námořnictva. Ty další, buď jedna operuje bypassy, další zpívá v Nashville, Tennessee, country music, kluk ekonomii, no tak oni jsou tam spokojení. Povídejte. Ne, ale trošku jedna věc je zarazila, když tady byli, oni to mají tady rádi a mají rádi Čechy a mluví česky, ale jedna věc jim trošku vadila, oni by to nejdřív nechtěli říct pak, jo, a sice, že lidi jsou tady na sebe zlí a ono opravdu, když jsem se nad tím zamyslel, ono to tak je, oni třeba se rafnou i v tramvaji a takhle, a nebo v těch frontách, tak tohle to moc to tam nevidíte. Ty lidi jsou spíš jako, já si myslím, že to je prostě zliv těch 20 slušní, let. Jak jsme o tom mluvili. To jsme říkali na začátku. Ale ono to je opravdu tím děsným vlivem, který tady byl. Takže já ty lidi neviním a věřím tomu, že se to bude vyvíjet k lepšímu. Posloucháte před usnutím rádio? Ne. Tak ať se vám dneska dobře usíná i bez rádia. Děkuju. Já děkuju. To byl hlavní poradce prezidenta Rádia Svobodná Evropa, Rádia Svoboda, Pavel Pecháček. Děkuju ještě jednou, že jste k nám dorazil. Naschledanou. Naschledanou. Zítra tady kolega Tomáš Cikrt přivítá přednostu onkologické kliniky první lékařské fakulty a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, profesora Luboše Petružalku. A já vám všem přeju pěkný večer.